Firma Havrda, která provádí topenářské, instalatérské a zámečnické práce, pomáhá městu v současné době s vybavením dětských hřišť a parků. Opravuje staré lavičky, zhotovuje nové, opravuje a natírá všechen mobiliář na dětských hřištích. Tato firma předčasem zhotovila i nové konstrukce na plakátové plochy. Vedoucí firmy nás doprovázel po místech, kde již byly lavičky opraveny a dosazeny nové. Několik laviček přibylo v parku s dětským pískovištěm ve Štefánikově ulici. Další zastávka byla u řeky Vltavy pod tenisovými kurty. Zde je dětské hřiště již celou řadu let a bylo nutné vše zrekonstruovat, natřít a lavičky opravit. Byl natřen dětský kolotoč, průlesky i houpačky. Nové lavičky byly umístěny i v sousedním lesíku, který je pěkným místem k odpočinku jak dospělým, tak i dětem. Firma opravuje v parcích a na dětských hřištích vše, co je potřeba. V parku na náměstí Jaroslava Seiferta se to také hemží novými lavičkami. Staré byly vyměněny za nové, z pevného, nehořlavého materiálu, ze dřeva vyráběného na bázi polystyrénu. Zde však bylo nutné po několika dnech některé lavičky opravit nebo zcela vyměnit. Stále jsou mezi námi lidé a mládež, co si lidského úsilí a práce neváží. Zhotovení nové lavičky není levná záležitost. V podvečer zde bývají lavičky zcela obsazené a slouží k odpočinku nás všech. Firma zde bude ještě opravovat dětské pískoviště, aby sloužilo svému účelu. U autobusové zastávky bylo odstraněno nepotřebné zábradlí a natřena kovová konstrukce. Firma Havrda zhotovila i dva sloupky, které jsou umístěny na lávce pro pěší. Jeden je sklopný a druhý pevný. I zde byl hned druhý den sklopný sloupek vytažen a bylo nutné ho přivařit. Tato situace se opakuje i nadále. K výměně laviček došlo i na sídlišti Zátiší. Většina z nich je umístěna na travnaté ploše mezi tratí a panelovými domy. Nabízíme vám ukázku lavičky staré, která již dosloužila. U těchto laviček by se nevyplatilo stále je opravovat a natírat. Byly vykopány a vyměněny. Vedle této původní lavičky byla již nová, ale popsaná fixem a kolem ní bylo plno odpadků. Všimli jsme si, že odpadkový koš nebyl nikde na blízku, ale slušný člověk by přeci neměl odhazovat odpad kolem sebe. Naši starší spoluobčané jsou s rozmístěním lavíček spokojeni a věří, že tak pěkné lavičky si nikdo neodváží ničit. Doufejme, že to bude pravda. Mělo by být v zájmu nás všech společný majetek ochránit. Podobné opravy laviček a úpravy dětských hřišť se začínají provádět v Olších a v Mikovicích.